Strašák na tvé zahradě? To není žádný strašák. Tuto hru bys raději hrát neměl. Ale pokud se rozhodneš jí hrát, tak si uvědom, že hraješ na vlastní riziko. K této hře je zapotřebí jenom jeden jediný hráč. Rodinný dům se zahradou nebo dvorem. V tom domě by měla být aspoň jedna jediná místnost, co má jen jedny dveře. Nejlepší je, když ta místnost úplně prázdná. A ještě líp, když dveře od místnosti mají zámek. Zdroj světla, co nepotřebuje elektřinu. Svíčka nebo lucerna jsou dobré volby, ale musíte mít dobrou zásobu sirek, nebo mít po ruce zapalovač. Kříž, takzvaný krucifix, a hodinky nebo hodiny. Telefon jako zdroj času fungovat nebude. Začněte po západu slunce, ale ještě před půlnocí. Jak moc si dáš na čas, záleží už jen na tobě. Ale je doporučeno začít déle než v jednu hodinu před půlnocí. Pouklízej v domě a venku na dvoře nebo zahradě. Ujisti se, že máš u sebe krucifix. Zapal svíčku nebo lucernu. Jdi ven na dvůr nebo zahradu, otoč se čelem k domu a sedmkrát zopakuj následující frázi. Ale kdo zastraší vrány? Po sedmém zopakování bedlivě poslouchej. Jestli nic neuslyšíš, vyvolání selhalo. Nepokračuj ve hře. I když nejsou známé žádné negativní účinky, když by se zvrátil hned domů, je doporučeno přenocovat někde úplně jinde a okamžitě opustit pozemek. Nevracej se, dokud neodbije 6. hodina raní. Pokud za sebou uslyšíš hlas, nebo dokonce ve tvé hlavě, vyvolání bylo úspěšné a můžeš pokračovat ve hře. Hlas ti řekne, toho by ses teď měl bát nejmíň. Toto je varování. Vrať se do domu a zavři za sebou dveře. Za žádnou cenu se neohlížej. Jdi do prázdné místnosti, nejlépe kdyby v ní nebyl žádný nábytek. Ale pokud tam něco je, tak zavřete všechno, co se dá otevřít. Skříně, okna. Na nic nezapomeň. Jestli se dá něco otevřít a je to otevřené, tak to okamžitě musíte zavřít. Toto bude vaše bezpečná místnost. Něco jako úkryt. Nechte krucifix v bezpečné místnosti a opět si vezměte váš zdroj světla. Opusťte bezpečnou místnost. Vše ostatní v domě, co bude možné otevřít, bude otevřené. Tvým úkolem je všechny tyto objekty zavřít. Opravdu všechno. Dokud neodbije 12. hodina v noci. Pokud uvidíte muže pokrytého popelem v periferním vidění, nedívejte se na něj. Nenavazujte s ním oční kontakt. Ale není se čeho bát. Neublíží vám. Jen se starejte o své. Toto není muž z pole. Nedívejte se na zahradu nebo na dvůr. Pokud se podíváte na zahradu nebo na dvůr, utíkejte do vaší bezpečné místnosti. Zavřete a zamkněte za sebou dveře. Najděte váš krucifix a pevně ho stiskněte. Modlete se, že jste v místnosti nenechali nic otevřeného. Naprosto nic. Neotvírejte dveře, dokud neodbije 6. hodina raní. Ať slyšíte nebo neslyšíte, co se právě děje venku. Až zavřete všechno v domě a budete si jistí, že jste opravdu zavřeli všechno, běžte do postele a zavřete jednu poslední věc. Vaše oči. Pokuste se usnout. Neotvírejte své oči. Pokud jste se ráno zbudili, gratuluju. Vyhráli jste. Ovšem, pokud jste nechali něco otevřeného, muž z pole se bude moci dostat dovnitř.